číselný obor 0 až 100, strana 6, cvičení 4, přečteme si zadání, do rámečku doplňte chybějící čísla a příklady vypočítejte. Tak, tady je lehký příklad, 13 minus 7, vypočítaný s rozkladem, čili postupně budeme odčítat k desítce, takže 13 minus 3, jsem na 10 a 5, to musím odečíst nejdřív, nejdříve 3, a potom ještě minus 2. Vypočítám rozklad. 13 minus 3 rovná se 10, minus 2 rovná se 8. A když tohle odečtu najednou, odčítám minus 5. 13 minus 5 rovná se 8. Nic těžkého, si dávno jsme se to učili. Proč si to teďka opakujeme? Protože 83 minus 5, 93 minus 5. Tam použijeme úplně stejný rozklad. Mínus 3, minus 2, minus 3 a ještě minus 2. Chceme se vždy dostat na tu nejbližší, nižší desítku. 83 minus 3 rovná se 80, minus 2. Tuhle desítku jsme rozbourali, byla nám 7 a ještě k tomu 8. 78, 83 minus 5. Rovná se 78, 93 minus 5 rovná se 88, protože rozklad 93 minus 3 rovná se 90, minus 2 rovná se 88. Další trojici uděláte sami, a my se vrátíme ještě jednou na číselnou osu. Abychom si ukázali, jak ty rozklady fungují na číselné ose. Takže 82 minus 3, minus 2 na celou desítku, minus 1, rovná se 79. 84 minus 6. 4 do desítky, 2 v nové desítce, čili dohromady minus 6. 84 minus 6 rovná se 78. 93 minus 7, čili do desítky přes desítku. Minus 7 rovná se 86. Tak, výborně. A teď si to procvičíme ještě na PXSu. Jednoho hráče. Tak, příklad. 95 minus 8, čili do 90 a pod 90 rovná se. Říkáte 80, kolik? 7? Je to tak. Raději příklady, výsledky ještě ne. 88 minus 9, čili do 80 a ještě pod 80 rovná se. 79. 72 minus 9 do 70 a potom ještě. Takže 60 kolik? Bez dvou, bez sedmi, 63. Tak tento příklad, 66 bez 8 je, rovná se hnedka vedle, 58, je to tak? Je to tak. 74 bez 7, čili bez 4, bez 3, ano, říkáte to správně. A je to 67. Nespěchám a možná na někoho ano, tak já trošku zpomalím. 81 bez 6, bez 1, bez 5, 75. 83 minus 7, bez 3. Bez 4 rovná se 76. 93, bez 4 rovná se 89. No a teďka 86 rovná se výsledek 92 minus 6 a 56 rovná se 61 minus 5. Tak zase nám to trvalo trošku déle. Nevadí, opravdu nespěchejte. Můžete si při těch po, příkladech poč, pomoci i číselnou osou nebo, číse, nebo rozkladem, ale hlavně, abyste to měli dobře.